A pánové, naším dalším hostem je Jiří Ornest. Jiří Ornest, což je hlavní šéfrežisér inscenace Na Hniličko, a nejen inscenace Na Hniličko, ale ještě další, který jsme dělali v Náhradním divadle, a u Na Hnilička je taky autorem scény. A režie je takový, kterou málo který režisér dělá, kdy v určitý fázi to Jiří uměl celý naspaměť a celý to hrál sám. A my jsme mu říkali, že některé místa tam má slabší, že by je měl ještě malinko doprobrat, ale je pravda, že ten podíl režie na té inscenaci je nepoměrně větší, než bývá u divadla zvykem. No. Bych řekl teda. Já nevím, je to dlouho, já už si to moc nepamatuju. Ale hlavně jsem se s hrůzou v zákulisí doslech, Honzo, že už neděláte tu stojku, to jste mi nějak neprozradil teda. No, hele, vidíte sám, že se odehrály určitý věci, které nás malinko omezujou. To je pravda. A já nedělám stojku, ale samozřejmě snažím se to vynahradit tím výkonem potom. V normálním divadle třeba na Národním, jak jsem slyšel, přijde herec za režisérem a řekne, pane režisére, mohl bych tam vynechat tu stojku, kterou tam dělám, než řekne v žádném případě, a on ji dělá dál, že? Dobře, Jirko, v té době nevím, kde jste. Dobře, Jirko, nevím v té době, kde jste byl, když jsem tam proletěl, takže mě špatně připravili to pozadí. To nevím, kde jsem byl. A já jsem ležel bez dechu tam vzadu. Tak mě chvíli křísil a od té doby se tak nějak kolektivně rozhodlo, že pravda, nemá cenu ohrožovat tu inscenaci. A co tam ještě všechno neděláte, Honzo, teda? No, Jirko, přijďte se mrknout, budete budu koukat. Budu muset, to jsem slyšel, ano. Já teda, je tam určitá... jak jsem to pozoroval, jak mě o tom občas vyprávíte, tak jediná postava, která tam opravdu, která tam, děkuji. Která já tam... věděl, že vy si vezmete, no. Jsi mohl nechat, já mám ještě jedny pro Jirko. Jo. No tak dej Jirkovi jeho misku a dej mu taky ubrousek. Máte něco k pítí? Na to vám řeknu vaše oblíbený Budiš. No. Víte proč? Ne. Ta se jmenuje Budiš. Jo. No. To je vaše oblíbený slova. Vy jste přišli nějaký vyprahlý, nebo jste byli dlouho v suchu, nebo co? No, my jsme úplně vynervovaný. Musíme se zavodňovat, fakt, ne. Jako. To není, já tady... Eva se mi svěřila, že už se připravuje dva dny, že si napsala scénář, že udělala si aranžma. No, ty prostě... jsi si udělal, co chtěl, to, takže to mě padlo, a prosím to tě, mohlo být chytný. Co jsi přichystala teda? Tohle, co tady teď dělám. Ano, ale trošku v jiném sledu, a teď se zase zjistilo, že to, co si člověk doma. A všichni, celá rodina se tomu chechtala, a teď vy nic, no, tak to se nedá dělat, tak pojedem dál. Pojedem dál. Jediná postava, která tam drží prostě tu linii, kterou jsme určili, když si před 20 lety teda určil jsem. Ano. Tak jediná ta postava je postava, kterou jste nenapsal vy, ale já, a to je postava plechové skřínky. Ano, to je pravda. Ta je perfektní, já jsem ano, na to koukal. Je pořád stejná. Ano, teda. To je pravda, plechová skřínka tam žije a hraje. Druhá pravda je, Jirko, že vy jste na to dřív dohlížel na každý představení, teď jste taky polevil, čili musíte chápat, že my si tam občas od toho trošku odfrkneme. Já jsem tak obecně polevil trochu. Jo. Já ve všem teda. Jo? No, malinko. A proč? To bych vám těžko vysvětloval. Větlo, že? A jinak nevím, jestli jste si všim, že o něco lépe chodí. No to jsem si všim už minule. Oni vám dali takovej ten strojek nějaký, ne? Já mám takovej elektrický stroj, škoda, že ty kalhoty nejsou průsvitný, protože on ještě bliká, tak kdyby se no, možná... No ale kdybyste nosil průsvitný kalhoty, bylo by to divný. Byla, zas by bylo krásně vidět, jak ten strojek bliká. Jo, diody jako. To je dioda, to je elektrický strojek, který se jmenuje Walk Aid, neboli pomocník při chůzi a... Aha. A jak funguje? Jakýmsi elektrickým impulzem to mi vysvětlili, já to nevím samozřejmě, no. Že to nejde, že to nestimuluje přímo sval, ale jde to údajně přes mozek, jak to nevím, to se mě neptejte. No dobře, ale co to dělá s nohou? Zvedá to špičku. Když jdete, tak ono vám to no, zvedne špičku, zvedne tím to špičku, se ulehčí. No. No takže kdyby to měl člověk na obou nohách, tak by to byl takový samochod vlastně. To nevím, jak zvednout obě špičky na jednou, ne, to ne. Ale že by to bylo synchronizovaný, jo. Že by to jako šlapalo, ne? Druhá věc,
Tak Jirko, taky, jak mi na to koukáte teďko? Tohle hrajeme 20 let, my to hrajeme furt stejně a mezi tím se všechno změnilo. Já jsem z toho, přiznám se, tím jsem chtěl začít, že jsem z toho tak trochu na měko, teda musím jo. říct. Jako. Ne, ale celkově i divadlo se změnilo. Je to přijde neuvěřitelné, já si živě vzpomínám, jak jsme si tady s Krausem před premiérou tiskli v zákulisí ruce a říkali jsme si, když to udělá 40 repríz, máme vyhráno. A ono to bude asi 400 už teďko, že jo, minimálně. Vím, že jsme dali termín premiéry na 1. dubna, aby jsme mohli říkat, že to byl apríl. To byla sranda, no. Já teda, jak jsem teď byl hodně v rehabilitačních ústavech, tak tam prostě se ta televize sleduje přece jenom víc, že jo? A hlavně, když má člověk spolubydlícího a ten je maniak, že jo? No počkejte, ale tohle je jeden z problémů nespolubydlící v rehabilitačním středisku. Jak jste si domlouvali, co si pustíte? No, to bylo jednoduchý. Ten, kdo prostě u koho ležel ráno na stolku ovládat, že jo, tak ten to ovládal, že jo. Našlo se ho nějak zmocnit, jako? Nešlo. A blbý bylo, když třeba v půl jedný v noci ten spolubydlící říkal, teď má běžet, ale fandám, tak to si nenecháme ujít, viď? A já jsem si netrouf říct, ale klidně necháme, že jo. Takže jsme se v půl jedný v noci třeba dívali na fandama, jak kope někoho do hlavy. Kope jste se radovali, že ten taky půjde na rehabilitaci potom. No. Já jsem měla takový kamarády a ty se dívali, jak byl ten seriál Dallas, jo? Scházeli se na to, vůbec byste to do nich neřekli, takový spíš máničky a oni si vždycky koupili pití a kdykoliv si tam někdo dal drink, tak si dali taky. S ním, jo. A já říkám, a ještě chodíte na ten Dallas? A oni říkali, už ne. Od té doby, co je Suelin na léčení, ale to nestojí za to, jo. Ono teda víceméně, tak ona ta vaše rehabilitace to chvilku trvá, tak vy jste si to zdravotnictví otestoval, ne? Jo, já mám dojem, že se mnoho věcí výrazně zlepšilo, teda musím říct, já jsem se nesetkal, když pominu ten malér, který ale nebyl vinou jako odborníků, to bylo vinou mojí, mohli to tak říct, prostě tromboza se nedá dopředu odhadnout, jako a... No ale co jsem viděl, ty rehabilitační ústavy, to vypadalo dobře. Jo, vypadalo to dobře až na tu Wi-Finu, ta tam není pořád na těch slapech, není. Za to já tady plédoval. Řekni ty, jak k tobě přišli, jak ti ve dveřích řekli, máte Wi-Finu, a ty si řekla, no dovolte. No vyhodila, co si o mě myslíš? Tam zazvonili nějaký z toho, těch telefonů a říkají, dobrý den, madam, máte Wi-Finu, co si to dovoluje, vypadně. Pravda, jak vy jste tam přišel a udělal jste hrozný skandál, no? Tak já jsem čekal, že to zavedou, ale nefungovalo to nějak. Nezabralo. Oni mi tam všichni říkali, ryba smrdí od hlavy. Jo. Tak jste, vy jste nešel asi, měl jste chodit řvát tam nahoru, že jo? Ne, tak tam, já jsem myslel, tam to vypadalo, že to je jenom dočasný. A na druhou stranu, kde člověk potřebuje víc Wi-Finu, než tam, kde leží. Ale je pravda, tam prý funguje na slapech ve čtvrtém patře, což je, tak když tam nikdo není bez hole, tak je to ideální úplně. Tak tam že je. Si chcete poslat mail a vyběhnete si do čtvrtého patra, že jo? Tam si najdete tu Wi-Finu a pošlete mail a běžíte zas dolů se radovat. 10 mailů a jste rozchozený. No. Třeba je to součást rehabilitace, co já vím, že jo. No. Ty si chceš psát, no tak. Masej nahoru a nedrž se zábradlí. Budeš cvičit a jak si chytneš signál na hůl, že? Nebo na berlu si můžeš chytat. Jo. No, tak je to taková česká tvrdá průprava asi. Ale ty už to s internetem umíš dobře, ne? Honzo. Eva je taková moje žačka trošku. No. Ale jako myslím, že jsem zase moc tak... Ono, já jsem pokročila svým způsobem, jenže oni pokročili ještě dál. Takže já jdu vlastně, jak oni jdou rychle dopředu... Tak ty jdeš za nima. Tak já vlastně jdu za nima tak pomalu, že jdu dozadu, jo? Jirko, dáte si. Ne, nedám. Vy byste mi to zase vyčítali. Ne, nebudu vám to vyčítat. To dělal Mirek, ty jsou výborní, ty se koupili v Ulířských Janovicích. Kuřecí. No to jsou ne. Jsou kuřecí. To je kejta, že jo? Krutí tohle jsou. No to říkal doma, že je to kejta, je to kuřecí. Ty mi říkal, že to je kejta.
Vyúčtoval Kejtu, koupil kuřecí, no. Ty jsi to tam vrátil. A jak chutná. Poznám to kuřecí, no, teda tu Kejtu? To nesním, ne, já bych si zapustil. No co ti má říct teď, když už to jí? Dobře, tak proč se nosíš... A oni zrovna by to nepoznali, si mohl říct, že to je Kejta. Tyhle dva. Ale my bychom to poznali. Ještě, že to je venku. A teď mě teda laskavě tam najdi Kejtu, když seš tak chytrá. Protože... No, najdi Kejtu. Musíte to voloupat, no. Jo. Jo, takhle ji budeš hledat. Jasná Kejta. Jasná Kejta. To je Kejta? No a vy, protože víte, kdo je ten třetí, tak vám to říkat nemusím, ale tady to přečtu, ale odvíjí se to asi tady od vejce.